osobní vlak číslo 98093 do Moravské České dráhy dostanete pivovar Velké Pohovice s odjezdem v 10 hodin 8 minut je přistáven na stupišti číslo 1A. Osobní vlak číslo 98093 do Moravské České dráhy dostanete pivovar Velké Pohovice s odjezdem v 10 hodin 8 minut je přistáven na stupišti číslo 1A. Osobní vlak číslo 98093 do Moravské České dráhy dostanete pivovar Velké Pohovice s odjezdem v 10 hodin 8 minut odjede od nástupiště číslo 1A.